Pane, pojďte si hrát. A na co, pane? Na bolševika. A jak se tady hraje, pane? No normálně, vy si mě zvolíte, pak si někam zalezete a budete držet hubu, pane. To se mi nelíbí, pane. A mě to vůbec nezajímá, pane. Jestli se vám to nelíbí, tak vás zavřu do klece, znárodním vám brloch a pozvu si spřátelený medvědy z Varšavského revíru, pane. A mohl bych... Nemohl. A třeba... A ne, taky ne, pane. A už mlčte, hra začíná, pane. Běžím si pro Srba pro kladivo. Hele, bolševik padnul. Pojďte s námi oslavit pád bolševika. Na Beatfestu zahrají v pražské Lucerně legendární The Plastic People of the Universe, Jasná Páka, Vlasta Třešňák s kapelou, Michal Pavlíček, Vladimír Merta a ETC a veteráni studené války. Beatfest. Beatfest. Oslava pádu bolševika. 8. listopadu od 17 hodin v Lucerně. Předprodej v síti Ticketstream nebo na www.ticketstream.cz. Bolševikům se nečuchá, pane. Partnery Beatfestu jsou Cihla Helus, cihla pro rychlé stavění, úsporné a zdravé bydlení. Helus cihly pro nízkoenergetické a pasivní domy. www.helus.cz. Kuzďas, dodavatel moderních kapalných paliv, pohodlí pro váš život. www.kuzdas.cz. Nobur, největší prodejní centrum zahradní, lesní a stavební techniky Husqvarna v Evropě. www.nobur.cz. A Vipa.cz, společnost, která vám ukáže jednoduchou cestu z bludiště rozúčtováním tepla ve vašem domě i bytě. www.vipa.cz.